Prostorný a výjimečný dům, skvělá adresa, zahrada navržená architektem, nízké náklady na bydlení a velký bazén s protiproudem. To a mnoho dalšího jsou přednosti tohoto rodinného domu v Jesenici u Prahy. Moje jméno je Ladislav Starý a zvu vás srdečně na prohlídku. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your grave. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. Is now.